Dobrý den, hezké dobré poledne, dámy a pánové. Já tedy mám za úkol vám představit možnosti, aktuální možnosti financování péče a obnovy vlastně alejí stromořadí, které poskytuje Ministerstvo životního prostředí. Začnu první možností nebo prvním finančním nástrojem, finančním zdrojem, který je zdaleka nejrozsáhlejší z těch možností, které nabízíme. Je to tedy operační program životní prostředí s alokací na prioritní osu 4 kolem 9,5 miliardy. Samozřejmě nemohou tomuto programu konkurovat národní programy, které nabízíme, o kterých se zmíním posléze. V tom operačním programu prioritní ose 4, ochranná péče o přírodu a krajinu, se nabízejí pro obnovu a údržbu alejí vlastně celkem 4 specifické cíle. A to podle v podstatě cíle, na jaký jsou ta opatření nebo ty projekty zaměřeny. Tím nemyslím alej nebo stromořadí, tím myslím, k čemu ten projekt, k čemu, nebo jaké indikátory ten projekt má naplňovat, k čemu směřuje prakticky, protože i aleje stromořadí bývají objekty, řekněme, zájmu nejrůznějších zvláště chráněných druhů, stávají se následně chráněnými objekty nebo součástmi chráněných území s ohledem na výskyt třeba zvláště chráněných druhů vázaných na stromy, staré zpravidla stromy nebo stárnoucí senescentní stádia dřevin. A potom obnova aleje nebo údržba té aleje, pokud je směřována právě za cílem, řekněme, udržení nebo nějakým způsobem zlepšení stavu předmětu ochrany toho zvláště chráněného území nebo území i naturového v tomto případě, tak lze využít i specifické cíle toho operačního programu, které nejsou a priori směřovány k obnově vegetačních prvků, ale právě k péči o ty předměty ochrany. Proto o nich mluvím, je to tedy specifický cíl 4.1, zajistit příznivý stav předmětu ochrany národně významných chráněných území, tam jsou to tedy velkoplošná chráněná území a maloplošná chráněná území národního významu, to znamená národní přírodní rezervace, národní přírodní památky z těch velkoplošech chráněné krajinné oblasti a národní parky. A dále je tam specifický cíl 4.2, posílit biodiverzitu, aktivita 4.2.2, péče o vzácné druhy a jejich biotopy. To znamená, i když se podíváte zběžně do toho operačního programu životní prostředí, do těch pravidel nebo programového dokumentu a nesvedou vás jaksi názvy těch specifických cílů, vaše oči jaksi na tato opatření, pak vězte, že když budou ty projekty zaměřeny právě na ty zvláště chráněné druhy nebo zvláště chráněná území, je tam možnost i vyšší procentní podpory než tam, kde se jedná ryze o obnovu krajinného prvku jako takového. Té obnově krajinných prvků nebo krajinných struktur čistě jsou věnovány specifické cíle 4.3 a 4.4, 4.3 posílit přirozené funkce krajiny, to je specifický cíl, který je zaměřen na vlastně volnou krajinu, extravilán, a specifický cíl 4.4 zlepšit kvalitu prostředí v sídlech je zaměřen vlastně čistě na intravilán, na území sídel. Tak. Podmínky čerpání podpory v operačním programu.
Jsou tedy stanoveny programovým dokumentem operačního programu a dále pravidly pro žadatele a příjemce. Ten programový dokument samozřejmě stanoví nějaký hrubý základní rámec těch pravidel, pravidla pro žadatele a příjemce, potom stanoví veškeré jaksi detailnější aspekty poskytování té podpory. Jsou tam konkretizovány vlastně způsobilé výdaje, způsobilí příjemci, kritéria přijatelnosti a tak dále. Je možno podpořit tedy v obecné rovině realizaci nebo obnovu liniových a skupinových výsadeb dřevin, mezi které se tedy řadí stromořadí a aleje, mimo jiné tedy větrolamy a remízy. Výše podpory těchto typů opatření je do maximálně 85% celkových způsobilých výdajů na ten projekt a podotýkám, je to tedy dle zařazení do aktivity, tam, kde vlastně cílem není ta podpora druhu třeba nebo podpora předmětu ochrany toho chráněného, zvláště chráněného území, tak tam je to jenom do těch 80%. Náklady jsou hodnoceny podle nákladů obvyklých opatření. Je to tedy specifický ceník zprostředkovatelského nebo zprostředkujícího subjektu, kterým je v tomto případě Agentura ochrany přírody a krajiny. A ten stanoví, řekněme, obvyklé ceny, v kterých, nebo rámce cenové, v kterých by se měly tyto projekty pohybovat. Ty náklady mohou přesáhnout i hranici 150% nákladů stanovených těmi náklady obvyklých opatření, tím ceníkem agentury, a pokud je to nějakým způsobem odůvodněno zvýšeným zájmem ochrany přírody, ale nikdy nesmí přesáhnout samozřejmě 100% těch cen stanovených vlastně katalogem cen stavebních prací. Příjem a administraci, tedy, jak už jsem řekl, zajišťuje Agentura ochrany přírody a krajiny. Sběrnými místy jsou regionální pracoviště, agentury, jejichž, řekněme, seznam nebo přehled naleznete právě na stránkách agentury. Financování schválených projektů může probíhat vlastně v tom novém programovém období až do roku 2023. Rychlejší. Tak, požadované doklady k žádosti, samozřejmě doložení právního vztahu k pozemku nebo nějaká forma souhlasu vlastníka s realizací a, podotýkám tedy, udržitelností, rozhodnutí závazná stanoviska či vyjádření orgánů státní správy, ten přehled těch požadovaných stanovisek a rozhodnutí je právě v těch pravidlech pro žadatele a příjemce, dále stanovisko orgánu státní správy stavebního úřadu z hlediska vlastně souladu s územně plánovací dokumentací nebo schváleným plánem pozemkových úprav tam, kde není třeba územní rozhodnutí či stavební povolení. Tak. Náležitosti projektové dokumentace. Ten program nestanoví striktně svými pravidly, kdo má být autorem té projektové dokumentace, jestli autorizovaný projektant, nebo to prostě ten program neříká. Ten program požaduje, aby ten projekt, aby ta projektová dokumentace byla kvalitní, aby obsahovala v podstatě veškeré náležitosti, aby byla aby bylo možno dostatečně posoudit to opatření nebo ten záměr. Program stanoví, že tedy má obsahovat popis a posouzení výchozího stavu, to znamená fotodokumentace, biologické posouzení, zdůvodnění potřeby realizace toho opatření, popis a posouzení možných negativních vlivů, dále inventarizace dřevin samozřejmě je nedílnou součástí těchto projektů a dendrologický průzkum, včetně tedy návrhu zásahu. Ten dendrologický průzkum u těch opatření realizovaných v sídlech
je požadován i pro případy kácení, a to z toho důvodu, aby jak si mohlo to regionální pracoviště posoudit ty dopady a zdali, jak si nedochází třeba k likvidaci dřevin, jejichž perspektiva ještě třeba není tak špatná. Tak, samozřejmě situační výkres, osazovací plán. Tak, výdaje. Výdaje na projekt způsobilé jsou stavební práce, zemědělské, lesnické, vlastně veškeré související výdaje s realizací toho konkrétního projektu, ochrana, ošetření dřevin, likvidace nevhodných náletových dřevin, odstranění invazních druhů, pokud se na tom stanovišti nacházejí. Dokončovací a rozvojová péče v rámci projektu je do 3 let vlastně od ukončení realizace výsadeb. My jsme si vědomi toho, že vlastně projekt, realizace toho projektu nekončí tím, že se nastrkají ty stromy do země, ta končí tím, že aspoň do nějaké míry je zajištěno, že se ty rostliny ujaly, že zakotvily na tom novém stanovišti, a proto je tedy možnost čerpat ty prostředky ještě na tu 3letou vlastně péči, na ty bezprostředně navazující práce po té výsadbě. Dále, to už tady bylo zmíněno, nebo hovořilo se o možnosti financovat vlastně výkup pozemků, a to v případě toho operačního programu do výše 10% celkových způsobilých realizačních výdajů. V náležitě odůvodněných případech předpokládáme, že to budou opravdu výjimky z důvodů jaksi mimořádného zájmu ochrany přírody a krajiny, tak tam to bude i teda možno překročit, ale jak říkám, spíš to budou výjimky. Minimální způsobilé výdaje v tom operačním programu jsou 250 tisíc korun na projekt. Tak, hodnocení projektů, jak jsem řekl, sběrným místem těch žádostí nebo příjemcem těch žádostí jsou ta regionální pracoviště agentury, ta zároveň provedou posouzení, budou hodnotit obecná a specifická kritéria přijatelnosti, ta jsou uvedena právě v těch pravidlech pro žadatele a příjemce. Potom následuje bodové hodnocení těch projektů, jaksi kladněji nebo více vyšším bodovým ohodnocením jsou hodnoceny projekty v zemědělské krajině, monotónní. Tam jsou k tomu využívány vlastně jednotky heterogenity krajiny, kdy agentura tedy má nějakým způsobem zpracovanou vrstvu heterogenity krajiny a bude upřednostňovat projekty tam, kde ta krajina je méně heterogenní. Dále jsou zvýhodněny projekty, které jsou součástí vlastně územních systémů ekologické stability a zvláště chráněných území. A samozřejmě kladně hodnocena potom návaznost, ať už prostorová nebo časová návaznost na nějaké další už realizované projekty. Tak. A teď už jen krátce o těch dvou národních programech, které nabízí Ministerstvo životního prostředí k podpoře vlastně péče a výsadby alejí. Jedním je program Podpora obnovy přirozených funkcí krajiny. Je tam opatření 4.1 Tvorba a obnova ekostabilizačních prvků v krajině. Podmínky jsou stanoveny programovým dokumentem a směrnicí ministerstva. Naleznete ji na stránkách ministerstva nebo opět agentury. Tam je možno realizovat pouze opatření ve volné krajině a maximální způsobilé výdaje jsou tady do 250 tisíc vlastně komplementárně k tomu operačnímu programu, tak abychom ta, řekněme, nízkonákladová opatření směřovali do těch národních programů a ta nákladnější opatření do operačního programu. Pak tedy program péče o krajinu je tím druhým programem, je to vlastně nejstarší krajinotvorný program, který funguje už od roku 92. A tam se nabízejí dva dotační tituly, péče o památné stromy a nebo výsadby nelesní zeleně plnící krajinotvornou funkci. Tak,
V PPKčku tam se opatření nevztahují na výsadbu a obnovu podél dálnic, silnic první, druhé, třetí třídy a železničních tratí. Ten program péče o krajinu je zaměřen opravdu na tu, řekněme, zemědělskou krajinu, to znamená realizace alejí na třeba obnovených starých polních cestách v zemědělské krajině a tak dále. Zase ty maximální způsobilé výdaje jsou 250 tisíc korun na projekt. Příjem žádostí v tom programu Péče o krajinu probíhá vlastně v průběhu ledna každého roku, protože prostředky jsou vypisovány každoročně. Tak, pardon. Pak už jenom bych chtěl podotknout pár slov k přístupům vlastně k obnově alejí. Ministerstvo samozřejmě umožňuje vlastně tři takové základní, dá se říci, přístupy, a to ať už zakládání nových alejí na úplně na jaksi místech, kde dříve nebyly, revitalizaci starých alejí, ošetření, kácení neperspektivních jedinců, dosadba, anebo i úplná obnova, aby nevznikal dojem, že jaksi rezort životního prostředí nějakým způsobem se brání odstraňování třeba starých neperspektivních jedinců a nějakým způsobem podporuje pouze projekty takového toho konzervačního charakteru, zachovat maximum těch starých jedinců a pouze je dosadit. Samozřejmě tam, kde si to, jak si situace žádá, tak podporujeme i projekty úplné obnovy. Samozřejmě tam důležitý ten dendrologický průzkum. Tak. Informace naleznete na stránkách ministerstva, na stránkách operačního programu životní prostředí a na specifickém portálu vlastně pro financování ochrany přírody a krajiny www.dotace.nature.cz. Je to portál agentury ochrany přírody a krajiny, kde naleznete vlastně celkový přehled finančních nástrojů pro záměry tohoto typu. Tak, to je asi všechno z mé strany. Já vám děkuji za pozornost a případné tedy dotazy. Děkuji panu Šarfovi za aktuální informace o dotacích a prosím diskuzi. Prosím. Můžu? Já jenom teda, já jsem přesvědčený, že skutečně alfou a omegou dalšího rozvoje nebo obnovy stromořadí v krajině je majetkoprávní vypořádání a mám obavu, že jak zde bylo řečeno, že těch 10% v podstatě z vysoutěžených nákladů na realizaci je poměrně málo a není podpořeno to, aby správce, řekněme v našem případě komunikace, ještě dostal nějakou dotaci vůbec na projekt vyhledání těch vlastníků a zpracování těch podkladů, protože kdo se s něčím takovýmhle setkal, tak víte, že to je šílená práce a do budoucna, pokud chci ty stromy vracet do krajiny, tak já jsem přesvědčený, že žádný rozumný cestář nebude souhlasit s tím, aby se stromy vracely do krajinice, jak to některé orgány ochrany přírody chtějí. A pokud chceme, aby se ty stromy v krajině udržely, tak pro ně potřebujeme vytvořit podmínky. Já odbočím od toho, nebudu vůbec zohledňovat nějakou bezpečnost silničního provozu, ale jestliže vynakládáme veřejné prostředky na obnovu vegetace, tak bychom se měli snažit, aby ta vegetace tam vydržela. A jestliže tlačí některé orgány ochrany přírody, tlačí nás, správce, k tomu, abychom to sázeli do nevhodných podmínek, do nevhodného prostředí, tak si myslím, že to je špatně a cesta do pekel. Tak já, jestli teda mohu zareagovat jenom na tu připomínku k těm 10%, chápeme, jak si tuto výtku nebo tuto připomínku. Samozřejmě není to otázka, jak si financování těch výkupů pozemků, není otázka pouze alejí nebo stromořadí, těch, řekněme, liniových opatření, která jsou podporována z toho operačního programu, je vícero, jsou to i revitalizace například vodních toků, obnova niv,
a tak dále. A tam samozřejmě, jakmile se jedná o opatření většího pozemkového rozsahu, tak ty výkupy tam hrají určitou roli. Samozřejmě je to otázka. No. Vždycky z hlediska, řekněme, vynakládání těch finančních prostředků je kladen největší důraz na to, aby ty prostředky byly vynakládány na tu realizační fázi nebo na tu realizační část těch projektů. Samozřejmě toto je potřeba. Můžeme asi diskutovat o tom, kam ta hranice těch procent by se mohla ještě posunout, ale myslím si, že ten posun nebude nikdy tak výrazný. Nevím, jaká by byla představa, aby třeba to procento kam až dosahovalo, a jestli potom v případě opravdu desítek těch procent na ty výkupy pozemků bychom byli jaksi schopni toto odůvodnit, řekněme, Evropské komisi nebo jaksi z hlediska vynakládání těch prostředků, zdali je to ještě účelné, nevím. No, je to samozřejmě problematika složitá. Jestli další dotazy, tamhle paní, vidím. Vzadu. Mám dotaz, nebo spíš upozornění. V operačním programu je uvedená následná péče 3 roky s možností čerpání prostředků. V programu péči o krajinu se v letošním roce objevilo 5 let, Takhle nám přišly smlouvy tedy z agentury, předanou agenturou ochrany přírody, objevilo se 5 let a nečerpají se vlastně, nemůžou se čerpat žádný prostředky následně. Tak jsem chtěla vědět, proč je tam ten rozpor mezi těma dvěma programama, proč nezůstaly ty 3 roky u toho programu péče o krajinu, proč se tam teda letos objevilo těch 5 let. Já to jenom upřesním. Tam, aby nedocházelo k záměně vlastně těch povýsadbových prací a potom následné péče. V operačním programu ty 3 roky je možnost čerpat finanční prostředky, řekněme, na povýsadbovou péči. Jo? Tím výsadbou a potom povýsadbovou péčí, pokud uběhnou ty 3 roky a budete čerpat ty prostředky, tak tím vlastně končí, dá se říci, realizace finálně toho projektu. A od té doby vám běží potom následná péče, a to je ta 10letá. Jo. No, tomu rozumím. Kdežto, takže následná péče v operačním programu není 3 roky, ale 10 let. 3 roky je na tu povýsadbovou péči. A v programu péče o krajinu, tam je tedy ta následná péče stanovená na těch 5 let, řekněme. A je to tedy méně než v tom operačním programu. Jsou to menší opatření, menšího rozsahu, drobné investice, spíše, řekněme, realizované opravdu z přesvědčení a zájmu těch konkrétních vlastníků nebo z převážné většiny realizovaná vlastníky, kteří máme tu zkušenost si o ta opatření, jak si mají tendenci více dbát, než jak si investoři jiných v těch jiných programech, investoři těch velkých, drahých na opatření. Takže tam samozřejmě ta lhůta na tu následnou péči nebývá stanovována takhle dlouhá, jako u toho operačního programu. Děkuji. Pokud máte ještě někdo, ale krátce, už jen poslední dotaz. Takže děkuji panu Šarfovi.